tohle videu postavíme tři skryté místnosti, které byste v životě nenašli. Každý z nás teď bude mít 2 hodiny na to postavit svoji tajnou skrýš. Protože Lukáš už nás za 2 hodiny půjde hledat. Jestli se ti nepodaří nás všechny najít, tak tě oholím tímhle strojkem dohola. Já si koupím nějaký věci, které mě pomůžou vás najít. Začínáme teď. Ale už Lukáš už odešel, neměli bychom už jako začít. To jste teda měli možná. Ne. Pořád nemám vymyšlenou svoji tajnou místnost. Ale když říká okolo ty trampolíny, tak mě napadlo, že bych teoreticky tu tajnou místnost si mohl udělat tady pod trampolínou. Jediný, co by mi zbývalo, je udělat pod touhle trampolínou nějaký zdi, aby se mi z toho vytvořila tajná místnost. Ale nejdřív bych se měl asi vyzkoušet, jestli se tam vůbec vejdu. Děkuji. Jak se tady asi vejdu? Ale co pak to tady vidím? Trampolína! Hej, Simone, kámo, počkej, já jsem na té trampolíně teďka. Oh! Já jsem si to možná rozmyslel, že tu to skrýš pod tou trampolínou možná dělat nebudu. Fuh, dobrý, já jdu tu skrýš a někam jinam. Že absolutně nevím, kam se ukrýt a hledám tady po baráku, ale teďka jsem si tady na boku všiml žebříku, který vede podle mě na střechu. Tam se Lukáš v životě nebude koukat podle mě, tam není šance, že mě najde. Dobrý. Na střechu domu by v životě ukážeme. Je to tady hrozně hezký, je tady krásný vítr, je tady chladno, ale já se bojím, že nebudu mít jak semka donést svoje věci, jako PlayStation a tak, kvůli tomu, že já se hrozně bojím výšek. Myslím, že budu muset najít něco jinýho, fakt. Tady na zahradě by to šlo, ale nahoře by to nešlo, ale ty dveře, to by šlo, ale musím to něčím zakrýt hlavně. Se podíváme, jestli tam něco nenajdu na zakrytí. Musím si něčím kam posvít, není tu nějaká baterka nebo něco? Yes, dobrý, mám baterku. Tady je to hrozně špinavý, ale fakt hrozně, to jsou samý pavouci. To samý hrábě, to je úplně o ničem. Ale počkej, tady tyhle ty rostliny, tyjo, to by mohlo jít. To by reálně mohlo jít. Jo, tak tohle bude rozhodně dobrý na zakrytí téhleté skrýče. Takže jdeme teďka teda zavřít dveře a půjdem si zkusit, jak to bude hlavně vypadat. A jo, to by šlo, hej. Kdybych ji tady zákl reálně víc, tak by to podle mě mohlo vypadat, že by to mohlo zakrýt celý ty dveře. Ok, takže právě teďka jsem vyšel od pokece a jdeme do nákupního centra koupit nějaký věci, co mě to pomůžou najít. Vezmu si tady kolo a nějak to domyslím po cestě. Let's go. Napadlo mě, že bych měl určitě vzít baterku, protože si to budu schovávat v nějakých tmavých místech. Tak to kámo bude sakra potřeba, abych je viděl. A taky mě napadlo, že bych koupil nějakou vodní pistol, protože když je najdu, tak je aspoň kámo pořádně postříkám. Tak se koukneme do studia, jestli se tady nemůžu schovat. O, co to vidím? Pokud si dělá vlastní drink? Jsme asi neměli ukazovat. No, hezký poštářek. Dám bych ty odběr. No a počkal, já jsem tady pro schovávání se. Povlažu se semka jen tak, ale teda nevím, jestli tahle schovka by na někoho fungovala. No, myslím, že ještě budu muset najít něco jiného trochu. No, co to máš tady? No, tak to je úplně... Jiná odrůda a jiný odstín od toho, co je okolo tady. Ale i tak, vole, já si myslím, že to stejně nikdo nevšimne, jako jsou zakrytý dveře, jako o to jde. Prosím tě, já jsem to viděl, jenom jsem přišel. Doslova Lukáš tady nikdy nebyl, on ani nebude vědět, jak to tady vypadá. Jo, prostě nenápadnou, že tady jsou vůbec nějaký dveře, hej. No jo, jasný, ale koukni se na to, teď to je úplně jasně umělý. No tak uvidíme teda, jak to dopadne, no. No to uvidíme, kdo vyhraje. Já si myslím, že to nepozná. Ale... Jako mě teda fakt už dochází místa, kam se můžu schovat, protože je to takový jako... Všude tady jako nějaký místnosti, ale já se jako budu asi muset kouknout na pokecu v kanálu, protože mě už nenapadá kam se schovat, on natáčel hodně věcí ze svého domu, takže snad tam něco najdu. No, pozor, postavil jsem tajné herní doupě ve svém domě, tady je pod nějakou kachličkou. Tady to můžeme vidět, tak to dává, to je přímo přede mnou. Má to tady tak jako ty okraje, vypadá to stejně jak na videu, já myslím, že to je moje schovka dnešní. Jdem to otevřít a kouknout se, jestli tam vejdu. No. To je krása. Já myslím, že protože Lukáš tady nikdy nebyl, tak o tomhle v životě nebude vědět. Prostorný je to tady dost. Já myslím, že jsem kavej úplně v pohodě a... Challenge je má. Právě mi volá Lukáš, schválně by mě zajímalo, co chce. Pojďme rychle ještě svolat kluky. Hej hoši, voláme Lukáš, pojďte si poslechnout, co chce. Jo kámo, už jdou. Hoši, pojďte, voláme kámo. No čau. No hele, proč voláš? Já vám volám, že už mám všechno nakoupený a už jsem ready, kámo, vás hledat, tak se na to. Jak jako ready? Já už jsem se tady kámo dojedla na nuk a prostě jdu za váma a už mám všechno ready. Ano? A to si jak stihnu? Jak se na tom? Hrozně dobře, hele, my už vlastně nemáme ani čas, protože to už to máme hotový, ale nemáme čas, my už musíme jít, jo, tak zatím.
Jo, chápu, jo. Tak já jdu, zatím. Čau. Čau, čau. OK, a hele, měli bychom to jít v rychlosti dodělat, protože tady za chvilku bude. A tam dodělal kamufláž a zbývá mu vyházet bordel, aby vůbec měl prostor na hraní virtuální reality. Hlavně musíme vyházet pár hodně velkých věcí, abych z týhletý hnusný sešlý kůlny udělal skvělé herní doupě. Tak, teďka jsme vyhodili první věc a ještě jich hodně zbývá. Tyjo, co mi to ten Adam sakra dělá na zahradě za skládku? Proč mi tady dneska napsali všechny? Proč mi dneska dáváš celý sklep? Kámo, já potřeboval trochu prostoru, ne? Jako tam. Jak jako trošku prostoru? K čemu? Víš, že jsi takhle dneska dal, co jsi říkal, abych si všechny ty věci vzal a použil na svůj skrýš? Vadilo by ti to? Ne, koně se to vem, jako OK, tak jsme domluveni, tak já si to beru. A tomu jsme ukradli tyhle dvě velké kartonové krabice, on mi to teda dovolil, takže to vůbec nevadí. Já vám rovnou ukážu, jak to bude vypadat, jo? Tady mám svoje zimní kola. Vedle toho. Střecha mýho tajného doupěte. A tím, jak je tady poměrně hodně bordelu, tak tady tahle skrýše výborně splyne, takže to je schválně. Tak já jsem si konečně donesl všechny věci, které budu potřebovat, aby jsem tam dokázal vydržet, než mě Lukáš najde. Prvně samozřejmě monitor, ale to nejdůležitější, PS5. A ještě tady máme skrytou věc, kterou vám ukážu později, je to nový merch. Takže tady mám svůj PlayStation, který mě zaručí zábavu na dalších pár hodin. Tady už mám zapnutý Fall Guys a jsem připravený hrát. Tady mám balíček od Pokece, který si teďka otevřeme. A jsou v tom nové náramky, které najdete na e-shopu, takže si je běžte koupit. Je to z kvalitního silikonu, může si to takhle hezky roztahovat, takže je to fakt na každou ruku. Takže si to běžte koupit. Vyplatí se to. Tady už mám konečně připravený. Tady můžete vidět, tady mám repra. Tady mám nějaký dobrý hudbě, abych se mohl pouštět pokecu superovej song, dáme pokec. Budu hrát na týhletý quest dvojce, abych se nějak mohl zabavit, než mě Lukáš vůbec zkusí najít. Mám tady ještě i monitor, jako hezky na okrasu. To zní fakt mega dobře. A já tě to teďka tady zavřít, hele. A užij se to tady a jo, já už jsem to taky schovat, já už jsem poslední, který se musí schovat a to se schovat. Tak já už jsem uvnitř svojí skrýše. Je to taková malá skrýš a je uvnitř tohle všeho bordelu. No ale aby to byla taková příjemná chill místnost, tak jsem si tady vzal pár věcí. Jako první jsem si vzal svoji oblíbenou herní konzoli, na který můžete hrát například Super Mario nebo další takovýhle starý hry. No a já se jdu právě teďka koupit Minecraft na telefon, abych si v téhle skrýši během toho, co bude Lukáš hledat, nenudil. No a jako poslední jsem si do tohle studia vzal taky notebook na další hry a své dva plišáky. Jedním je tenhle zamilovaný medvídek a druhým je Skibidi Toilet. Tak jsem si koupil teda Minecraft, už mám staženej, mám tady ovladač, na kterým to můžu hrát. Tak jo, právě teďka přicházím ke klukům domů a doufám, že už jsou schovaní, protože už jsem tady docela takzvaně dejchám na záda. Tak máme tady pokecový klíče, který mi dal a můžeme jít dovnitř, doufám, že jsou teda dobře schovaní. Harry, jdu do baráku. Ty vole, on už je tady. Tak jo, musím, že první místo, na kterém jsem myslel, že by mohli být, tak jsou tady tyhle si skříně za mnou. Takže to, kámo, půjdeme rychle otevřít. Jedna. Co to je? On je přímo na dno. Já nechci být první pryč. Takže jdeme prohledat zbytek prvního patra. OK, máme tady jedny dveře. OK, nějaká spíška, no ale... Tady asi nikdo není, tak jdeme dál. Oh shit, co to tady sakra je? Kámo, kolik je tady věcí? Tady je tolik věcí, že tady snad nemůžete ani možnost se schovat, ne? Tak nic no, kámo. Ale jako jediný místo, co mě actually fakt jako napadá, taky možná z Pokecovo studio, ale... Kámo, kde tady sakra je Pokecovo studio? Tady ten barák má třeba 3 patra, vole, 50 dveří? No, to bude na dlouho dneska ještě. Aha, kámo, děláš si se nám doma dokonce ring light i na schodech, no. Je vidět, že ten týpek je fakt youtuber. Tak jako první dveře jsou tady tyhle s kočičkou, to doufám, že není jeho pokoj. To je okej, to je záchod jenom, v pohodě. Okej, druhý dveře. Jo, koupelná, tady taky nikdo není. No a na konci chodby tady tenhle jsem poslední pokoj s nějakýma dveřma. O můj bože, kámo. Finally. Okej, máme tady pokecovo studio. Tady někdo musí být tempo. Fuck, proč tady má kámo techniku prostě. Tady? Okej, zase hromada bordelů, super. Co to je, kámo? To jsme neměli asi ukazovat, ne? To jsme podle mě tady něco líknuli teďka extrémně. Okej, ještě se podíváme pod stůl, no tam taky nikdo není. A, kámo. O můj bože, tohle to jsou ty posvátný tady drinky, dokonce se samolepkama. Okej, tohle se teda ochutnávat nebudu, protože moc dobře vím, co v tom je. Okej, a jako další tady cheeseburger smoothie, kámo, děláš si srandu? Co to se kraje? No dobrý, tady jdeme radši dál. Tak já už jsem tady tak půl hodinu až hodinu a zatím mě Lukáš nenašel, ale myslím si, že je fakt špatný nápad pít tady pořád pití. Protože se mi už z toho začíná chtít hrozně moc na záchod. Takže přemýšlím, že jestli to Lukáš tak do půl hodiny nevzdá, tak zkusím
otevřít tady své dveře v podobě kufru. Zkusím tady z téhle skrýše na chvilku vyběhnout, zajít se na záchod a vrátit se zpátky. Aha, kámo. Tak to co tady má sakra za zahradu? Tak jo, jdeme najít, protože tady si myslím, že na 100% budou, kámo. Tady aspoň jeden člověk a... Tak jo, kámo, pokecajme alkon ten trampolínu, jo. Kámo, tak to si musím jít vyzkoušet takovou trampolínku. Ukáž. Vypadá to, že to je úplně adekvátní velikost, pokecovi a... Oj. No jako... No, je to trampolín, kámo. Já jsem říkal, co když je kámo někdo schovaný pod tou trampolínou? Haló? To má upřímně fakt velký štěstí, protože kdo tam někdo byl? Tak je po něm asi. No, tak koukám, tak tady asi jaký nikdo není. No, není možné, že tady nikdo není na té zahradě, ale jo, mají tady pěkný komín, okej, okay, a počkej. Actually, to, že tady je ten komín, tak to znamená, že pod ním musí být určitě nějaká místnost, ke který to vede. A tam se nejspíš někdo bude schovávat. Aha, už maluju. Kámo. Tak to je hustý. Okej, okay, tady už něco musí bejnovat. Okej, okay, tak tady nic není a... Kámo, tady tyhle ty liány. Kámo, jak jsem si toho nevšiml předtím, to vypadá mega divně. Kámo, to je reálně plastový ty liány, no. Tak, myslím si, že jsme někoho našli. OK, otvíráme tady tyhle dveře a... Nazdar, a co tady sakra děláš, Adame? No, Adame, je mi to líto, ale seš první člověk, co vypadává, kámo. Ani jsem si nestihl rozbalit čipsy a ty už mě našel. Bohužel, prostě jsem moc dobrý hledač, kámo, já se fakt oholit dneska nechci. Ach jo... Takže už jsem prohrál zahradu, první patro, druhý patro a... Kámo, už jsem fakt byl všude. Při mě už začínám být docela zoufalej. Když se budeme mrknout, jestli náhodou Pokec nemá něco, co by mě mohlo pomoct upřímně v tom hledání. Co jsem tak koukal na Pokecové videa, tak má rád takový ty docela divno vychytávky, nebo jak bych to řekl. Tohle nám nepomůže. Tohle nám asi nepomůže. Tady by snad mohlo něco být. Sluchátka to nic, mikrofon možná, ale nevím, jak by mě pomohlo moc. Okej, tohle jste určitě nejšmatný. Našel jsem tady Pokecovi security kamery, který si moc dobře pamatuju, že použil v jednom z jeho videí. Takže teďka použiju k tomu, abych snad někoho nachytal. Lukáš rozmístil kamery podobně a teď čiluje u mě ve studiu. Už to fakt nevydržím, risknu to a v rychlosti si skočím na záchod. Já fakt doufám, že nepotkám Lukáše. Zdáme tenhle kufr, hlavně nenápadně. Okej. Tak doufám, že tam někdo není. It was at this moment that he knew he fucked up. Počkej, kamu děláš si srandu? Kamu Pokec byl celou dobu na záchodě, no tam teďka vešel. Čestně, kamu slyšel mluvit, počkej, kamu, on se mě nejspíš všiml. Kamu, jdem ho najít, honem, já jsem ho tady viděl, jak tady běžel dolů, počkej. Kamu, nemůže mě utíct, počkej, já tady slyšel zvuky. No way. Pokeci, já si jdu pro tebe, hele. Oh, nazdar, kamu. Sakra! Našel jsem tě! Já jsem to nestihl zadělat tu skrýš, kámo, podívej, kdybych se tady dal zpátky, takhle nahoru ten kufr, tak bys je nenašel zase, jako předtím. No, je milý to bohužel. Podívej, kámo, nedalo by se. Nenašel bys mě ve tmě. Teďka už tě nezajímáš, jdu najít Simona, zatím, čus! Fakt třeba přímo nade mnou chodí. Jo, já fakt nechci jako se nějak tady strašit, ale... Jako snad na mě nepřijde. V tohle prohledávám si po třetí a kámo, už začínám docela ztrácet víru v to, že tady někoho najdu. Našel jsem dva lidi, takže jediný, který mi zbývá, tak je Simon, kámo, no. A fakt nevím, kde je upřímně. Už jsem fakt kámo zoufalý z toho, že se budu muset oholit. Kámo, jsem nemůžu se oholit, chápeš? No. Právě jsem dostal poslední a finální nápad, jak bychom mohli Simona najít a to je to, že mu zavoláme, kámo, takže ho podle vyzvánění snad najdeme. Ukáž, voláme. No, proč voláš? No, čau Simone, kde jsi, prosím tě? Proč, už jsem vyhrál? Už uslyším, kámo, pojď. No jo, určitě jsi vyhrál. Jo, vyhrál jsi, Simone, jo, vyhrál jsi. Jak jsi tam sakra dostal, Simone? Kámo, tam fakt jde světlo potom. Simone! Ne, já tady nejsu. Aha, jo, ty tam nejseš. Já jsem... No okej, okay, kámo, jsem si dělat srandu, jak jsi tam sakra dostal? Přísně tajným chodem. No každopádně si prohrál, Simone, a já se nemusím ostříhat, tak kámo, takže let's go! Tak jo, Simone, ukaž, kde jste tě celou dobu byl. Jste jako takhle mě najít podle hovoru. To je podvádění. Ty kámo, já nemůžu být plešatej, hele. Já jsem se musel jsem se nějak vymýšlet. Ještě to jako, to nejdeš na plešat, to podvádět. Tak půjdem spolu, kámo, pojď. Půjdem spolu ne, já jsem vyhrál. To je hrozný podvádět takhle. Mě volat, abys mě našel,
Našel jsi takhle snad někoho jinýho? Tak Lukášovi se povedlo nás všechny najít a tím pádem vyhrává tuhle challenge. No. Ale upřímně, kdyby nepodváděl, tak by tady tohle v životě nevyhrál. Takže si myslím, že naše schovky zase zasloužil odběr a čau!